Nazdar lidi, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invektu a vždycky, když za mnou přijde takhle pěkná kočka, jak je tady Ellen. Ellen za mnou dneska přijela je z Brna. Tak vždycky, když za mnou přijde taková kočka, tak vždycky ode mě dostane honorář 1 000 000 korun. Kamaráde, to jsou takový prachy, který v životě neuvidíš ani z vrtulníku. Je to mega, 1 a 6 000. Kámo, to neuvidíš ani za 1 000 000 let, prostě to je těžkej cash, nezdaněnej 1 000 000. Kamaráde, jsou to love, chechtáky, money, money, money. Kamaráde, podívej se pořádně, to v životě neuvidíš. A ten 1 000 000 se směje. Kamaráde, sleduj, jak se ten 1 000 000 směje. Jsem jediný český fotograf, který modelkám dává 1 000 000 cash a na ruku. Tady máš 1 000 000, že jsi dojel. Holky, dojte taky a dostanete taky mega 1 000 000 korun. 1 000 000 cash. Lobe, čus.